Letní prázdniny se nezadržitelně blíží a než se všichni rozprchnou na výlety za dovolenými i tábory, je třeba pořádně šlápnout do pedálu. Touto radou se řídili i víc než 300 závodníků, kteří v neděli 11. června dorazili na cyklistické závody do Osečné, kde startoval už tradiční cyklistický maraton 50 Podralsko. Jedná se o 13. ročník cyklistického závodu 50 Podralsko. Tento cyklistický závod má 3 trasy. Nejdelší měří 53 km, krátká 27 km. A když mluvím o té třetí trase, tak to je jakoby dětský maraton, který patří do té 27. Samozřejmě máme tady i během dne dopoledne dětský závody. Právě dětské závody odstartovaly závodní den. Hned v úvodu se na start postavili cyklističtí benjamínci. Děti ve věku do 4 let za mohutného fandění rodičů vyjeli na svoje první závody na odrážedlech. Pokročilejší jezdci od 5 do 8 let o medaile závodili na několika okruzích kolem základní školy v Osečné. V kategorii dívek do 6 let zvítězila teprve 5letá Anička Zajícová. Já jsem Anička, mě je 5. Aničko, a jak se ti závod líbil a na čem si jela? Start ze všech závodníků, byla tam dokonce rychlejší než kluci. Dobrý, já jela jsem na kole. A možná díky... V nejstarší dětské kategorii, tedy mezi chlapci do 8 let, si pro vítězství přijel 7letý Sebastian Kučera. Já se jmenuji Sebík a mám 7 roků. Sebi, a co to dneska bylo za závod a jak se ti jelo? Jelo se mi dobře a byl to prostě pro mě takovej trénink. A když děti dostali medaile, nastal čas přesunout se do nedalekých lázní Kundratice, odkud startoval hlavní závod podralské padesátky. A ačkoliv se jedná především o regionální závod, patří do celorepublikové série Galaxy. O tom, že je závod mezi cyklisty oblíbený, svědčila i dlouhá startovní listina. V polovině týdne online se jich přihlásilo necelých 300, nicméně během včerejšího dne řada těch závodníků psala, kontaktovala nás, jestli ještě jsou volné čísla. Já si myslím, že během dneška jsme překročili hranici třeba 350 závodníků. Trasa závodu v posledních letech prošla drobnými obměnami, tak, aby zaujala co nejširší spektrum závodníků. Na své si přijdou profíci i amatéři. Na závodníky čekají píseční duny, lesní cesty mezi borovicovými lesy, ale je tam taky asfalt. Takže já si myslím, že každý si přijde na svý během tohoto závodu. Slova organizátora potvrzuje i vítěz letošního maratonu. Silniční cyklista Jiří Šorm, který obhajoval vítězství z uplynulých 2 ročníků. Letošní trasu zdolal za 2 hodiny a 3 minuty a 21 vteřin k tomu. Závod byl pěkný, pěkný počasí. Trošku techničtější tráť a ze začátku jsem trošku podcenil a překvapil mě první kopec, který byl novej. Už jsem si myslel, že to je špatný, ale nakonec se mě podařilo dojet do té první skupiny a tam už jsem vydržel a tady v cíli se rozhodlo. Tým 11head CST Cyclo Life slavil hned 2x. Po mužském vítězi závodu i nejrychlejší žena na maratonské trati pochází z této stáje. Lenka Fridrichová, která cílem projela za 2 hodiny 19 minut a 11 vteřin od startu, navázala na svá vítězství z let 2017 a 2019. No, byla jsem zvědavá, jak mi to pojede právě po včerejšku. Já jsem už jela na 1,5 hodiny závod, takže jsem zkusila, jak to dneska pojede a nakonec dobrý. No. Tady ten závod na to, že to je 60, tak si myslím, že to je docela rychlý. Právě tím, jak tam je hodně asfaltových úseků, tady se tam jako chvíli jede ve skupině, kde si člověk trochu odpočne, pak zase tam je nějaký třeba terénní jako avložka, kde trochu si člověk mákne, ale jinak dobrý. Závod je určený široké škále výkonnostních úrovní, od amatérských jezdců až po profíky. K těm se řadí i známý český běžec na lyžích Standa Řezáč. Ten cyklistický maraton zdolal za 2 hodiny 12 minut a 46 vteřin a zvítězil ve své kategorii mužů nad 50 let. Já jsem si to užil, perfektní počasí a krásný terény. Mně se to líbilo. Dneska byla to dřina, k tomu lyžování si myslím, že to patří. Člověk se dostane prostě do ty maximálky občas a dobrý trénink, dobrá příprava na zimu.
Na podralské 50 ale nešlo jen o sportovní výkony. Součástí závodu byla i dražba dresů české cyklistické špičky na podporu cyklistky Anny Slancové. Ta zůstala po nehodě při závodu světové forkrosové série v italském Val di Sole upoutána na invalidní vozík. Výtěžek z dražby i finanční dar od partnerů závodu Anna využije na rehabilitaci, aby si podralskou 50 zase mohla užít tak, jak ji má nejradši. Přímo z trati. Já si z toho užila moc, z toho diváckého pohledu, takže jsem ráda, že jsem tady mohla být. Na tvoji rehabilitaci se vybrala krásná částka, co na to říkáš? Tak já si myslím, že každá koruna strašně pomůže, takže jsem moc ráda, že se tam můžu zase vrátit na ty rehabilitace.